Takže a máme tady úterý teda. A podíváme se teda, co bychom teda v dnešním díle mohli dělat. Mhm. Takže Siminka by měla jít za hodinu do práce. Takže asi dáme pracovat z domova. A dneska tady nemáme žádnou aktivitu, kterou bychom mohli udělat, takže jdeme teda zpět na zahradu, kde jsme tady minule skončili. A vidím, že tu máme i slepice a kráví rostlinku. Takže se podíváme na to, jak na tom kráví rostlinka je. A můžeme se teda podívat i do kurníku a můžeme pozbírat vejce. No, máme teda podzim. Jo, vidíme, že už tady má vlastně splněno, že 3krát zasadila nějaké rostliny. Dáme ještě rozházet krmivo. A něco tady tím pádem můžeme ještě zasyt. Podívám se, jak na tom jsme tady s rostlinkama. Prodáme fakt vše. Vidím, že k nám přišla liška. Ne, to je naše kočka. No, tak to pardon. Máme tady úkol odplevelit nebo zalít 10 rostlin. Podíváme se, co tady máme vlastně. Měli bychom dosáhnout teda druhé úrovně v dovednostní zahradničení a přečíst si dovednostní knížku o zahradničení, takže to můžeme hned udělat, ale uděláme si asi první jídlo. Takže vidím, že Siminka už má hlad. Takže uděláme si nějakou snídaní. Uděláme si asi nějaký vejce. Mhm. Mhm. Uděláme tady. Mhm. Mhm. Takže si asi něco objednáme na snídaní. Mhm. Kočka nám tu vyvádí. Dáme si teda nějakou zdravou snídaní. Mhm.
Dneska máme úterý. Takže uvidíme, co nám přinesou. Já se ještě podívám teda na nějaký ten písek pro tu kočku. Aha. Takže musíme koupit. Protože minule, jak jsme se stěhovali, tak asi jsme o to minule přišli. Takže hned pořídíme. Ještě se podívám, kam bychom si to tak mohli dát. To asi sem. To sem. A misku dáme tady. Ale změníme jinou barvu. Takže máme kočku. Naplníme. Ještě tady máme teda nějaké úkoly, co bychom mohli udělat, takže měli bychom otevřít panel dovedností. Když se podíváme teda tady na ty dovednosti, tak máme charisma na druhé úrovni, fotografování na první úrovni, gurmánské vaření na první úrovni, pečení na první úrovni, rybaření na čtvrté úrovni, vaření na první, wellness na druhé a zahradničení na první. Takže všude máme někoho se snídaní. Aha, přinesli nám donášku až domů, takže ho hned vybalíme. Odženeme lišku pryč, protože nám tady očividně začala likvidovat slepice. Zavoláme je do kurníku. Otevřeme snídaní. A snídaní už asi nestihneme, takže si dáme asi rovnou oběd. A půjdeme si asi dneska zacvičit někam. Dáme si asi 1 lekci jogy. A možná bychom mohli zajít na večeři. Přece jenom. Už žijeme.
Hele, až vlastně splníme tady ten jeden z těch úkolů. Takže si zajdeme aspoň do knihovny a přečteme si tam knížku o zahradničení. A ještě předtím, než někam půjdeme, tak si dáme sprchu, protože vidím, že to tu máme ve žlutém. My s ním vyneseme bedínku. Mhm. Takže uděláme ještě nějaký nákup. Jestli nám to půjde. Mhm. No je bejce. Tak. Podíváme se pro vegetariány. Mhm. Vyzvedneme poštu. Vidím, že tu máme nějakou symologii. A vidím, že tady až má novou práci a měli by si zasnoubit. Uvidíme, jestli to stihneme v dnešním díle. Jinam. Ale ještě potřebujeme ještě více kamarádů. Vanu teda urychlíme a zajdeme teda do té jídelny. Knihovny, pardon. Takže budeme teda sami cestovat. A zajdeme teda do knihovny ve Vrbové Zadce.
vidím, že knihovna je nějak upravena a popravdě líbí se mi víc než ta původní. Dobře. A my chceme vlastně to zahradničení. Takže najdeme. Tady. Zahradničení díl první. Dojdeme vlastně aspoň tu první úroveň, ať jsme na té druhé úrovni. A vidím, že pro dnešek máme taky splněno. Pak nám byla. Takže nyní se vlastně přesouváme do restaurace, kde si dnes dáme nějakou večeři společnou, takže si děláme takové rande, kde by nás třeba mohl vlastně s nimi požádat o ruku. Zeptáme, jak se dneska má. A půjdeme teda prosit o stůl. Ne. Nechceme se dneska stavit. Takže teď ten stůl jenom najdeme. To není. Tak už nás vlastně někam vede. Super, takže máme stůl. Takže si hned něco dobrého můžeme objednat. Objednat pro celý stůl. Dají si asi oba červené víno. A k tomu si dáme nějaký předkrm. Plátky sušeného masa si dá asi tady od naší semínky přítel. A naše semínka si dá tady medový studený talíř. Super, takže předkrm máme objednaný.
Myslím, že zahrajeme serenádu. Mince. Pojď nám utek. Čekáme, až k nám přijde obsluha, aby nás mohla objednat jídlo. A už jenom teda čekáme na to, až nám teda to jídlo donesou. A Simek ještě půjde si večer zaběhat. A chtěl by zůstat 8 hodin venku. No a vím, že se mi moc zpívat asi neumí. Mhm. No já myslím, že si Miklovi asi vybereme nějakou jinou a lepší práci. Než konzultant, najít si práci. A bude teda dělat businessmana. Aby byl povyšený, tak musí vyplnit nějaké zprávy. Tak jsem se jak dlouho budeme čekat na to jídlo tady. Projevíme teda naklonost. A než by teda nám přinesli nějaké to jídlo, tak bychom mohli teda Simínko požádat o ruku. Ale jak vidím, tak jídlo už se nám nese. Teda předkrm. Ani vyfotit to vlastně nestihli. Nestihli. Kam pak jsme se vydali? Objednáme teda pro celý stůl znova. A dáme si teda nějaké hlavní jídlo a k tomu si teda dáme zase víno, červené a nějaký teda hlavní chod vybereme. To si dá třeba Simik. A Simínka si dá nějakou třeba ty řepové nudle. No.
Nejdeme teď nikam na zámek. Jdeme teď teda... Siminku bychom teda mohli požádat o ruku. Teď už se nám to snad povede. Tak. Už. No a konečně nám Simi poklekl. A tím už se nám neslo jídlo. Ne. To ostlo vedle. Takže se právě zasnoubili. Takže za pár dílů bychom možná udělali svatbu. V příštím díle bychom teda mohli udělat nějakou tu rozloučku se svobodou. A teď už jenom vlastně čekáme na to, až nám přinesou to jídlo. Vidím, že naši stymici si teda velice dobře rozumí. Někam nám Siminka utíká, nevím sice kam. Aha, asi si jde prohlédnout kuchyň. No, už se nám nese nejspíš jídlo, takže si půjdeme zpátky sednout a půjdeme se teda najíst. Ještě teda to vyfotíme. Ještě dřív, než vlastně to začne jíst. A můžeme začít jíst. Rychle s naším Simikem se zajdeme na záchod, protože vidím, že se mu strašně chce a nerada bych, aby se nám stala nějaká nehoda. Takže teda rychle se zajde na záchod. Máme tady 1 hodinu ráno a myslím, že bychom se mohli přesunout domů. Takže zaplatíme.
Jo, vlastně tady nám to ukazuje, že jsme zasnoubeni. Teď ještě akorát mít svatbu. Takže jdeme teda domů. Takže máme tady středu ráno a vidím, že Siminka je nějaká unavená. Dneska si teda dáme zase práci z domu, takže dnešním úkolem máme vlastně dosáhnout třetí úrovně dovednosti zahradničení a máme vyhledávat vlastně informace o rostlině. Takže se asi pustíme hned do toho. Takže uvidíme. Teda naše Siminka vyhledá. Takže zkusíme si vyhledat teda něco ohledně krávy rostliny. A vidím, že máme špinavý kurník, takže se potom vydáme vyčistit kurník. Tak toho trošku urychlíme. Tak. Pozbíráme vejce. Dáme... Dneska tady máme oslavu sklizně a rozhažeme krmivo. Sklidíme fazole. No. A máme tady podzim, takže bychom si mohli dát zase něco vlastně na podzim. Takže zkusím třeba zasadit i růže. A uvidíme, co nám z toho vyroste. Ale měla by z toho vyrůst růže. Potřebujeme teda dosáhnout zahradničení na třetí úroveň. Výborně, takže Siminku nám zasáhl dešť, ten blesk. Máme štěstí, že to přežila. Takže teda dáme rychle vykoupat. A měli bychom si... Kdo nám zase volá, takže to odmítneme. Máme teda lekci jogy. Přesunula jsem se teda se Siminkou do posilovny, takže si dáme lekci jogy. Protože potřebujeme mít wellness zase posunutý o nějakou úroveň. Pokusíme se teda všechny, co jsou v posilovně, pozvat na jogu.
Uvidíme, kolik nám semínku přijde na jogu. Dokonce nějaká slavná hvězda nám tam přišla na jogu. Mhm. Chtěla bych aspoň tu úroveň wellness dát aspoň na 4. úroveň, tak uvidíme, jestli se nám to podaří. Mhm. Vidím, že semínka nám očividně padne únavou. Mhm. Mhm. Super. Jsme přesně chtěli, ale máme to za to, že semínka večer ponocovala. Takže super. A vidím, že si semínka potřebuje zajít na toaletu. Takže vrátíme se tady domů a objednáme si teda nějaké jídlo. Budeme teda spát. Aha, už nám tady běží liška, což nechceme. Takže budeme vlastně hned vyhnat. Ty ještě nepůjdeš spát, ty si ještě objednáš jídlo. Vlastně tady. A objednáme si ještě něco proteinového. A nějaké třeba sušené ovoce. Tyčinky. Jdeme si teda mezi tím lehnout, než teda nám přinesou to jídlo. Tady vlastně simík. Ještě doplníme žrádlo kočiči a uklidíme nákup. Takže vidím, že nám tady taška s nákupem visí už od předešlého dne. A jak si to pořád ještě nikdo nevyklidil.
Ještě zavřeme slepice do kurníku. A vidím, že tu máme lišku. Odehnat lišku. Mhm. Už jsem ho do kurníku, protože nevím, proč by nám tady po noci měl chodit. To právě rostlina. A nic nepotřebuje zatím. Jo. Ne. Mhm. Jde vidět, že kočka nám tady mezi tím vykonává potřebu v záchodě. A vybaďme teda tašku s nákupem, co nám přinesla donáška. Dáme jim teda společné jídlo. Aha, to asi to máme v lednici. Mhm. Tak budeš si najíst, než budeš spát. A vidím, že to asi dnešní díl ukončím. No jsme teda z těch dovedností, které jsme měli udělat, neudělali. Pořád máme teda zahradničení na 2. úrovni, rybaření na 4. úrovni a wellness na 2. úrovni. To je teda pro dnešek asi všechno. Uvidíme se příště.